Lukáš Kalvach dnes ukončil dvě série. Poprvé skoroval proti Slávii, ale hlavně poprvé jí porazil. Předpokládám, že ta druhá série těší víc. Jo, samozřejmě těší mě ta druhá víc, že jsem to já osobně konečně zlomil, že jsem Slávii porazil, nebo my jsme Slávii porazili a je to super a můžeme se od toho odpichnout dál. V čem byl ten dnešní zápas nejtěžší? Ono to vypadá samozřejmě zdánlivě velmi jednoduše. První minuta gól, červená karta, ve 22. už 2-0. Jo, tak ty góly nám hodně pomohly, ale ta hra byla dost přerušována, nedostali jsme se moc do tempa, ale věděli jsme, že vedeme 2-0 a hrajeme proti 10, tak jsme se snažili hrát v klidu a počkat si na nějakou šanci a pak tím gólem na 3-0 si myslím, že jsme to ukončili a už se to jenom dohrálo. Vypadalo to, že jste speciální pozornost při rozehrávce věnovali Ondřeji Lingrovi. Bylo to tak? Tak nejenom Lingrovi, ale všem těm středovým hráčům, protože víme, že jsou velmi kvalitní a dost rotujou a to bylo důležité pohlídat a bylo to samozřejmě jednodušší tím, že jsme hráli proti 10, ale myslím si, že jsme to všichni zvládli velmi dobře a zasloužený výsledek. Předpokládám, že jste chtěli udržet aktivitu i do druhého poločasu, ale to tempo zápasu nebylo takové. Jo, tak nebylo to úplně takové, ale Slavia hrála o 10, taky čekala na nějakou příležitost, je to těžký hrát proti 11 a jsem říkal, nebylo to úplně asi v takovém tempu, ale pro nás je důležitý ten výsledek a jak jsme to zvládli. A teď pojďme k tomu gólu. K tomu gólu, no, tak samozřejmě... Olomoucká souhra? jo, mám samozřejmě velkou radost. Góla jsem dal po hodně dlouhé době a jsem jenom rád, že to pomohlo k tomu výsledku. Děkuju. Jo, taky děkuju.